Zdarec lidi, tady Wolf a já vás vítám u 18. dílu ze série Tomb Raider 2. My se nacházíme zde, což jsou létající ostrovy a minule jsme tu skončili, tamhle jsme odsaď vyskočili v animačce. No a jdeme na to. Tohle kolo teda neznám. A tamhle na druhé straně vidím páku, tady jsem zahlít lékárnu. To se hodí. Je hele. Tamhle to dole vypadá jak Hulk. A to se mi nelíbí. Ale nemíří na něj, dobře. Kudy to půjde? Tamhle je secret na střeše, ten asi nechci. Tamhle spodem to bude asi klouzat. Tady dole něco je. No zajímavý. Počkej, schválně půjdem tady dolů teda. Počkej, já nechci se úplně zabít jako. Já nechci úplně jako... naštvat tohleto. Svůj. Tohleto. Ne, super, já se zabiju. To nebylo v plánu. Takže jinak, slezeme to. Dnešní díl, pokud se zadaří, no pokud se zadaří hodně, ale to si nemyslím, tak by byl poslední, ale myslím spíš, že bude předposlední. Tak, chlape. Dobrý, dobrý, dobrý. Nic. On se určitě nějak oživí. Jo, a tady si myslím, že na to je Není to blbost. Já jsem hned odskočil, ale to jsem nemusel. Ježíš, tady se bude umírat. Tady se bude umírat, to bude Dead Estrada. Tak... já si to začnu saveovat, snad ne. Dobrý. Já se o něj zasek. Dobrý. Jo, tady až teprve. Jo, tak takhle ne. A je, je. Ne, on na mě nemůže. Jo, pozor, on... může na mě. Tak tam nejdu. Nejdu spodem. Dobře. Na YouTube jsem viděl tohle kolo, nepouštěl jsem si ho, ale jenom jsem viděl délku videa. 33 minut. Dobře, tak zkusíme... co takhle skočit? Tamhle je ta páka, no. Zkusíme jít k ní. To tady zkusit přeskočit. OK, a tamhle už někdo letí. Tak tímhle ho nesejmu asi. Dobře, uziky máme nějaký. Ty se mi vůbec nelíbíš, pane. OK. Tamhle by to mohlo jít skočit. Tak to uložíme, první save v tomhle kolem. Tak, nastavíme si jinou zbraň než brokovnici na ty záda. Něco se někde otevřelo, je tam moc soch. Tak, co ten dole? To je nikdo není. Já odsaď musím dolů. Chápu, to je vyčúraný. Tak, pane, doufám, že zemřete dřív, než něco uděláte. Dobrý je to. Ale takovou, s takovou mi dojdou náboje hodně rychle. Jo, tady taky nic. Tak co teď? Momentum.
Tady můžu vylíst, že jo. Ale já budu potřebovat tamhle. Netuším. Moment. Vylezeme zpět. Jak to tady funguje? Proč je to takhle blbě udělaný? Proč to vůbec lítá? Moc otázek, málo odpovědí. Co kdybych skočil... Ne. Ne, takhle ne. Dobrý, je to loot. Tak momentum, tady to je nějaký divný. Dobrý, jsem tu, takhle se sem asi neleze. Něco mám. Ty vado, proč jsou tady takovýhle krystaly ve vzduchu? Proč je to kolo ve vzduchu? Vím, že už jsem se ptal jednou, ale mě to nedá. Jak to, že se nechytí? No, tak teď nevím, jestli jsem neudělal chybu. Já jsem si to tu uložil. Protože... Dobrý, já si se odsaď dokážu dostat. Nedokážu. No. To není možný. Proč se nechytne? Proč se neumí chytit tohohle toho... Bůh ví, co to je za šutr. Tak, a co když doskočím takhle? Kdybych skočil, tak by to možná vyšlo. Já se potřebuji dostat zpátky teďkon. Věřím tomu, že to tudy půjde. Tam nahoře se možná otevřela ta chodba, ne? Ne, ona neskočí. To je blbý. Já jsem tady brzo určitě, viď? Dobrý. Počkej, co to udělat jenom takhle? Jednou dozadu. Ne, ne. Ale jo, to půjde. Já se tam tudy dostanu pryč. Jenom mě zaráží. Nebo tady? To by možná mohlo jít. Jo, hele, dobrý, žijem. Dobrý, to jsme přežili. Nevím, co jsem to sebral, ale mám to. Zkusíme to přeskočit zpátky. Já jdu určitě úplně nějakou nekonvenční blbou cestou. Nekonvenční znamená, že to není tak zamýšlený. Tak, aha. Momentum. Jo, jasně, no, tamhle se to otevřelo, jít jsem hlupý. Dobře. Tady se nevěřím. Tak, jsem tu. Teď jdem tudy. Jasně, tady se nám to otevřelo. Bezva, jsme tu. Já jsem věděl, že nějaký se obživí. Už padni. Kolik mám života? Docela dost. Nábojů ovšem míň. 13, no, tak to budu se pak vytáhnout. Buď brokovničku, anebo tyhle pistole, kterých mám taky málo nábojů, to je skvělý.
Tak, ale tady máme druhý. Bůh ví, k čemu to je. Něco se tam probudilo. To je skvělý. Já tam nechci dolů. Tak. Životy, to je pohoda. Hele. Je tam. A já když to využiju dobře, tak ho budu moct sejmout dokonce i jenom tenhle pistolkama. Jo, bude to ale dlouhý asi. Já to tady budu takhle držet a ona prostě vždycky, když ho uvidí, tak bude střívat. V tuhle chvíli držím jenom střelbu. Dobrý, ona ho ustřílí prostě jednoduše, nazdar. Já se tady nebudu s tím muset nějak extra štvát. On tam, vždycky když se ukáže v jejím dostřelu, v jejím zorném poli, tak ona střelí, to je v pohodě. A já aspoň ušetřím náboje. Ale tyhle pašáci vydržej. A nevím, proč je to nějaký zombí čínský voják. No tak už. Ještě pojď. Pojď si proto. To bude trvat tím uzikem, taky do něj střílím týden. Tohle bude ještě horší. Eto. Tak, ulož si to. Pane. Ale no tak, mi tady bzučej sluchátka. Tak, dobrý. Dobrý, jo, a teďkon bych asi teoreticky skočil na tohle a doskočil si pro tamten a pak se třeba vrátil. Ne, děkuju, to už mám za sebou, to už mám zvládnutý. Tady to pokračuje dál kam? Tamhle. Ale jak já se tam dostanu? Tudy? No nevím. Uložím to. Ne, tudy ne. Ještě jsem to uložil. Tady to taky nepůjde. Že bych udělal tohle. Ne. Aspoň nevidíme ten dopad, no. Neříkej mi. Ačkej. Ať se mi nelíbí chodit moc u něj. Ale nedá se nic dělat. Dobře, strom je jenom textura očividně. Jak to tady mám sakra udělat? Jak mám skočit na tu hroudu? Nebo mám tamhle vylíst nahoru zase? Ideální by bylo vylíst na to. Třeba takhle jako na střechu? Za tím secretem. Tak, to bychom měli aspoň něco. Dobrá. Děkuju. A teď mi, babo, poraď. Jak tam doprava? Předpokládám, že asi vím. Jo. Já tam fakt budu muset. No ne, keke. Já musím zpátky. Tohle jsem úplně nechtěl. Já musím tamhle. Jenže tam nedoskočím. Já musím nějak zpátky a tamhle to přeskočit tam. A tamhle přelíst tu klec. Ale to nejde. A zase proč by tady byl ten ostrůvek, tady ten dole? Tenhle. Počkej, on to půjde tudy určitě. Proč ses nedržela? Jeď jsem furt držel to tlačítko. A ona se nechytla prostě. Ne, teď jsem si neodskočil dozadu, chtěl jsem tomu dát ještě jeden pokus, ale tady padáme hodně často a vím o tom. Ona se prostě přestane, ona by tam doskočila jinak.
To je nána. Tak v tom případě. Nevím. Tady ty pánové mi moc nepomůžou. Není tady vevnitř nějaký čudlítko? Prt, prt, prt. Ne, žádný tlačítko. Já nevidím jinou možnost. Nazdar, pane, vy na mě nemůžete, koukám. To je dobře. Ale jsem si říkal, kdy se oživí, jestli vůbec, a on přece jenom. Dobrý, aspoň se ho zbavíme. Ale vypadá to, že jsem na dobré cestě, když se oživil. To už stačí, ne? No, děkuju. Tady to musí jít. Akorát se tam o kousek nerozkočím, to je nějaká hovadina. Ne, ona se nechytne. Buď já něco dělám blbě. No. A nebo to prostě nejde. A já se tady nechci zaseknout, takže pardon, ale musím se jí podívat. Dobře, přišel jsem na to a tady na tom ostrůvku jsem dobře. A tamhle jsem to sebral. Měl by tam jít doskočit, odsaď by tamhle mělo jít doskočit, jak jsme to sebrali. Jo? Ale nevím, proč nám to nejde. Každopádně my jsme to vyřešili jinak. A teďkon musíme pod tento ostrov. Což jsem ani nemyslel, že bude. Takže takhle. Ne. To mě vůbec nenapadlo, protože jsem pod to nic neviděl. Jo, vůbec by mě nenapadlo, že musím jít někam sem. Tam ani není páka. Dál jsem se nekoukal, jo? Takže jo, to ono je tady. Vím, že teda pod ostrov dál už zase nevím. Tak. Jo, ono mi to udělalo plošinku. Tak. Nejsou tu nějaký noví pašáci? Nejsou. Tady nevyskočím. Fajn. Tady už to vypadá, ta zelená je taková hnusná. Dobrý, tady už se chytla, už jsem se bál, že to nepůjde zase. Tak, uložíme si to. Teď jsme se posunuli. Člověk, aby se tady furt koukal, jestli tady něco není. Co tady? Jo, spodem. Že jo. Dobrý, chytla se. Tamhle teda v tom videu to bylo, že to přeskočila, aniž by se musela chytat. Takže to nevím, jak to mají vymyšlený jako vývojáři. Tak, jsme tu. A tamhle to vypadá, že máme ty oba potřební věci, ty oba potřební věci. A tamhle to vypadá na dva velký pány, který mě budou štvát asi.
Můžete se oživit, hoši? Nemůžete, ale jsou tam náboje Rouzika. Co toto? Nic, to jenom vylezeme na to. Na tohle. A je nám to k něčemu dobrý? Není, jenom se můžeme dostat zpátky. Dobře. A už lítaj. Už lítaj. Dobře, dobře, dobře. Jeden granát. Druhý granát. Třetí granát. Dobrý, to využijeme ty granáty aspoň na to. Děkuju, to bylo docela jednoduchý, když se to tak vezme. Tak, a teď potřebujeme doskočit tam. Tak, super. To si dokážeme otevřít, máme to čistý, zatím je to nějaký divoký. Tak. To je jeden symbol. Jo, a nevím, jestli se mi tam chce, ale co se dá dělat. To je druhý symbol. Tam to nějak hoří. Proč mi to dal náboj Rouzika? Tady dole je lanovka. Tamhle je secret, nechci. Já musím... Ježíš, on tady fakt je. No tak. Hlavně nevyskoč ven, jo, prosím. Dobrý. Nelítá tu ještě nějaký ne. Hele. Náboje schovaný. Jak je na tom naše M16? 80, to je málo. Tak, tady asi nic. Jade Crystal. Já musím dolů. Určitě. Stop, jo. A vůbec se mi tam nechce. A nevím, kudy tam mám jít. Mhm. Tady to nevylezu. Tady to nepřeskočím, nebo co? Přeskočím. Ale je mi to prdplatný. OK, takže jdeme nějak zpátky trošičku. Dostali jsme se za bránu, to nám strašně pomohlo, koukám. Tady se nedá jít. Co pak proč? Počkej, proč je tady shooter? Ono se dá vylíst. Jo, já ten shooter potřebuju pryč, ale... Proč se na mě neskutálel? Už vidím tu lanovku tam, ale... To je teda pěkně svinácký. Ale chápu asi, co mám udělat. Musím ten kámen přeskočit a zdrhat. Tady si to uložím.
Jo, pozor, oni tam jsou dva. Počkej, počkej, špatný tlačítko. Nechat jí umřít. V minulém díle jsem si řekl, že ji budu radši nechávat umřít, protože... Jo, pozor. Protože pak to nedopadá dobře. Sice... No to bylo pomalý, jo, nebo co? Jasně. Ehe. Co se takhle vyhnout tomu a skočit sem? Stojí to pár životů, ale jsem živej. Tady je nějaká děura. Proč je tady děura? Protože tudy vylezem nahoru. Použijem lékárny. No tak, vyskoč. Ty se nechytneš. Jak to? To je bordel. Ona to mé nevyskočí. A někde tady ta pašák. Tak tohle ani nevylezem. To mě teda nějak docela sklo. Ježiš, on sem musel přijít. Neodlítneš, jsi tam zaseklej. Tohle vylezu. Jo, takhle, no tak to jo. A zpátky skoč. Tak, jsme tu. Hezký, hezký. Jo, pozor, tady na to nechci skočit. To je bordel. Kam já chci, sakra? Takhle. Jo, to je moc. Dobře. No tak. Teď tam zase neskočíš, co je teda pěkný bordel. Tady jsem byl a tady nic nejde. Tady něco nesedí. Nahoru vylez. Tak, jsme někde jinde úplně zase. Proč? Tady se nedostanu a tohle mi je k ničemu. To jsem se nikam nedostal. K čemu? Jasně. Já si tady potřebuji chytit aspoň, nebo nej. Počkej, proč jsem vylez sem nahoru? Počkej, tam je doprava, to je samý, počkej, tyjo. Už to vidím. Ale nechci tady spadnout, chápu? To je do velký hloubky, bůh ví kam a... Doskočím tam. Myslím si. Jo, pozor. Já sem nevylezu, aha. To je nemilé, ale nějak to musí jít. Jo. To nechápu. Tohle bude určitě předposlední kolo, protože tam jako poslední to nevidím.
půl hodina už jsme měli končit teoreticky. Počkej, co to udělat takhle? Jasně, bez toho, aniž bych se zabil. Jasně, a třeba i skákat tak, jak máš. To znamená mezeníka dopředu, tak. A teďkon. Ne. Jak se tam mám dostat? A má to vůbec cenu to tam dostávat? Protože... Když vylezu tady, kam to vede? Zase někam dolů. To vede pod tohle. No nic. Zkusíme to jinak. Zkusíme ještě tohle. Ne, tak to jsem vůbec nechtěl. Jako třeba. Tohle. Ale sem dolů já se dostanu, to mě k ničem. Počkej. Něco jsem tam zahlíd. Když to tady slezu, projdu sem, tak jsem tady zahlíd. Tohle, jo, to mě k ničemu, tam vede ta lanovka. Dobře, ale tady bych teoreticky mohl. Nespustí se, jo, ten šutr. A je mi to... Kurník. K čemu mi to tady dolije? Já potřebuji tam, kde stojí ten šutr. Aha. To znamená, je skočit... Počkej, tohle když přeskočím, tak se zabiju. Nezabiju. Aha, já tady trdlikuju a ono to tady jde, jo. Aha, já... Dobrý, už jsem doma. Já už zase nepřežiju tady. Chápu. Ale musí to tam mít skočit, ne? Tak počkej, tak skočíme. Sem... Počkej, já možná vím. Já jdu sem a když to přeskočím dobře. Dobrý. Dobrý, to nějaký šutr, teda nějaký životy to obětuju teď, když to, jestli to vyšlo, jo? Protože teď, jasně, ten šutr by tam měl být zaseklej. A já bych teď mohl vylíst zpátky, přelíst to znova. Já myslím, že jsem to vymyslel. Tak. Teď tu žádný šutr není. Tady já se zaseknu. Ale dobrý. Máme to. Jo, a teď přeskočit na tamhle to, ale... Jo, počkej, odsaď. Odsaď by to mohlo jít. Jestli to přežiju, tak se pak dám lékárnu. Jo, jsme tu. Teď se hlavně furt držet. Já myslím, že jsem udělal chybu. Pořád držet je blbost. Já už vím, na co tam je ten druhý můstek. Tam mám vystoupit. Jeden, dva, tři, čtyři, pět.
Aby mohlo být. Pajáda. My jsme se dobře trefili jenom skokem, tak by to bylo taky fajn. A ne, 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 ne. Umři, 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 umři. Už stačí, pojď, pojď, pojď. Málo nábojů. Pojďte mi další. To bude ošklivý. Já umřu. Cože? To si dělá srandu? Mě napíchnul jak prase. Dobře, myslím, že jsem ty... Díkej. Myslím, že tady mám utíct. Dobře, oni mě pěkně zasekli. Já myslím, že jim mám utíct, musím se na to vykašlat. To nemá cenu. Otočka a uteč. Pojď, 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 pojď. Dělej. Jeď, jeď, jeď. OK. Ale skoro to vyšlo. Já si musím dát nejdřív lékárnu, protože mám málo životů. Teď si to uložíme znova. 4 náboje do brky, to mi vůbec nezachrání zadek. Otočka, utíkej. Dělej. Jo, co já bych se tady chytal? Tady si moc nepomůžu, koukám. Aha. Aha. Co teda mám dělat? Chytnout se a vylíst nahoru. Já úplně se vykašlu na nějaký to, nějakou lanovku. Utíkej. Ježiš, to si měla dávno utíkat. Já už nevidím. Jasně, ona se ale nechytne. Musím na tu lanovku blbou. A utíkej, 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 už musíš být pryč, už musíš, už. Jeď, jeď, jeď. Drž se, drž se, drž se, dobrý je to, jsme tu. To nebylo hezký, vůbec. Ty dva pitomce zkusím rozstřílet aspoň v odsaď, jestli to půjde. Tohle bylo hodně ošklivý. Jo, nepůjde to. To nevadí. Tak pojď. Kam až vylezem? Aha. Jo, to jdeme. Koukám asi zpátky, co? Já vím, kde vylezem. Jo, přesně tam, kam jsem chtěl vyskočit předtím. Zkusíme to uložit.
Jasně, to jsem čekal. Takže tady skačí skočit jenom sem dolů a je to v pohodě. A to by neměl být problém, protože já se tady chytnu. A šup. Tak a teď už se jenom opakuje to, co jsme už jednou prošli. Ne, stůj. Jasně, opakuje se to úplně stejně, protože jsem zase smáčknul tu kombinaci špatně, anebo my odcházíme zrník, nebo já nevím. Ale spíš jsem to zmáčknul špatně, než by se to rozbilo. Tak. Tady už jsme párkrát byli. Nepůjdu ty pitomci po mně, že ne? Dobrý je to, že se ta... Tak, houpačka, ne houpačka, ale ten travers. Tady ta... Jak tomu říct? Lenovka, tak, že se... Já to radši uložím. Že se vrátila. A jdem. Teď už je to dobrý, ne? OK. Tady to je plný pastí. Já tady nechci bejt. A co tady? OK, tady to je v pohodě. Není to v pohodě. On tam je udělaný schůdek. Já tady do toho nevlezu. Když udělám tohle, tak jsem mrtvej. Jo, a ona to neumí slíst pomalu, jasně. Dítce, jak se tam mám chytit? Prosím. Jo. No. Dneska jsem to asi loadnul tak milionkrát. To je moc hezký. Aha. Tady mi to strašně nepomůže. Já budu muset dolů. Ale dolů taky nechci, koukám. Počkej. Ne. Do prčic. Rychle ho rozstřílej tou základní zbraní. Pojď. Je to dobrý. No, to je bombička. Ale to byl nějaký ten normální. Ale tady dole je nějaká děura. Já pochybuju, že budu schopnej se tam dostat. No, nebudu. A je tam páka. Na druhé straně nic není. Počkej. Je tohle kostka? Haha, ano. Budu schopný já ji posunout tam dolů. Asi ne, viď? Asi to tam nespadne. Ne, nejde to. Co s ním můžu udělat? Jo, dostat se nahoru, počkej. A tady nebudu šoupat zpátky. A tady šoupnu. Jenom takhle. A hned takhle.
Aka ještě doprava. To bychom se mohli dostat nahoru, možná. Jo, mohli. Tady nikdo není. To je dobře. Ale tady je další kostka, ta spadne, ne? Jo, přesně tak. A spadla přesně tam, kam potřebuju. Jupí. To je paráda. Ty zvuky jsou hrozný, tady to zahučelo, jako kdyby se mělo zase něco letět. Tak pojď. Šup sem, sem. Tak. To mi pomůže jak, prosím? Jak já se odsaď dostanu? Asi vím, ale bude to bolet. Možná ne. Dobrý. V pohodě, vůbec mě to netrefí. Dobrý. Jo, tohle není dobrý už. Do prčic. Co? Ty seš nefér, pane. Ty seš hodně nefér. Tohle nechci. Jsem mrtvej. A zmetek tu, jak si tam zabodnul ten nůž. Meč. Dobrý, nevadí, to uděláme v pohodě. Já jenom si musím podívat pak, co si na tebe vezmu. OK, to je v pohodě teda. Tak a tohle na taberu to nechci. Tak pojď, pojď dolů. Díky. Odkud tam lítají ty varo, z nějaký lávy? Tak a co teď? Nevím, jestli jsem to ukládal před 5 vteřinama, ale... Počkej, já se z tohohle neodrazím, že jo? Ne, z tohohle nevyskočím. Takže... To mi jak prdu, anebo... Počkej, to asi nepůjde, ale zkusit se musí všechno. Blbý je, že tady je všude láva. Babnu. Tady tu kostku snad jinak nepotřebuji. Počkej, nebo ze zhora, že bych tam mohl skočit? To asi ne. Dobře, tak vyskoč nahoru. Nevyšlo to, no. Se zkusím podívat nahoru ještě. A to je tamhle vpravo ta jedna kostka. Tam ta. To mi nepomůže. Tady doprava. O, hele, hele. Náboje, tak to jsem přehlíd. Aha.
Co je tam dole? Je tam voda. To znamená, že tam chci a... Nevyšlo to? Jak to? Já myslím, že to vyjde. No proto... Dobře, tak vy musíte do fakt tou šipkou, nebo? Já nevím. Ale jsem tu. Dobře, jsme tu. Pokrok. Sakra, nevím, jestli si to chci tady zapnout. Jo. To je fajn, to znamená, že teďkon se odsaď nějak musíme dostat. Aha. Blav. Jo, hele, tudy má. Jo, skvělý. Prosím, je ještě plav. Ne. Proč tam neplavala ještě? Load, ano. Proč tam neplavala? Ještě se nemůže dotknout toho stropu. Dobře, tohle chápu, ale nechápu, proč se postaví. Tak. Dobře. Tady prostě umřete? To nejde? Potop se. Ne. Co to je za hovadinu? To je jasný, že tam umře. Proč tam neplave pod vodou? Protože ta hra to asi prostě... Počkej, proč já vylejzám tudy? Aha. Když můžu vylíz sem. A vypnout to. Aha. Dobrý. A makej, protože za chvilku se to určitě zase zapne. Jo, tohle by šlo. Aha, tady to jsou samý takovýhle plivátka, to mi už nevadí. Super. A my můžeme nahoru, že jo? Nebo dolů, nahoru. Ještě jsem si to uložil. Já vím jak na to. Je to jednoduchý. Tak, dej mi kostku. Ne, ty budeš tahat. My si totiž tou kostkou pomůžeme, já si ji přitáhnu. A pak přeskočím z ní. Tak, říkal jsem to, kolo na půl hodiny nám zabere zase hodinu určitě. Stalo se. Není tady zase něco, co by na mě šlo? Nevypadá to. Tak. No je to. Teď už se tam dostanu. Jo, a ještě jsem si to uložil. Jsem tu. Počkej. Tamhle chci nebo nechci? Určitě chci zvary jak léc. Tak. Dobrý.
Tak. Jo, ty bodáčky tu jsou furt, ale to jsem neměl v plánu udělat. Dobře. Dobrý, to je v pohodě. Já budu muset zpátky... Já to totiž nepřeskočím. Takže budu muset... skočit tady dolů. A to nevyjde, tak to je ošklivý. Teď to jde takhle, proč mi to předtím nešlo? Tak, tamhle jsou dva. Tak se probuďte, pánové, nebo mám jít dolů? Neprobouzejte se radši. Tady jsou Bartoliho, nějaký parchanti. To není dobrý. Střílej, ale... Dobře, tak si vezmem tyhle ty meče, ty zbraně. Dobře, střílej furt. Furt mě trefujou, ale takhle neustřílíme. Brokovnice málo. Uziky málo. Tyhle ty to by šlo. Už jdou i... Proč nejde po nich? Proč nejde nejdřív po nich? Tak to je nefér. Víte co? Jo, takhle. Ono to nejde za ním projít, co? Já nemám kam. On jde po mně prostě, on nejde po nich. To je nefér. Tak a tady se zasekneme jenom kvůli tomu, že ta hra je nefér. Tady se zabiju v lávě ještě k tomu, skvělý. Ach jo. Já mám málo nábojů do granátometu, ale co se dá dělat? Utíct. To se dá, hele. Tak to potom jo. Bacha na ty životy. Dobrý, střílej, ustřílej to. Ono to půjde. Ale jsou silní pitomci. Tak, pojďte se nechat postřílet. Doprčic, ty běž taky někam. Kolik vydržíte? No, vy to proto. Jelej, střílej po něm.
šetříme náboje. Koukejte běhat jenom. To je pro mě lepší. Tak, kolik vás tam bylo vůbec? 4? Ještě tam nějaké určitě... Tak. Máme malou. Tak. Kdo se probudí první? Dělej, střílej. Padej, padej, padej. Proč si přestala střílet, prosím tě? Aha, já jsem ještě živej. Teď už jsem mrtvej, to je jedno. Ale jo, ono to půjde, já když je... Ježiš, pardon, teď jsem drsnul do mikrofonu a docela dost. Já si radši zkontroluji, jestli se nahrává. Jo, je to dobrý, furt se nahrává. Tak. Já když to udělám takhle... Ty už se oživujou, ty už se oživujou. Tak, pánové, vy na mě nemůžete sem, doufám. Takže to uděláme taky vyčuraně. Počkej, ona mě může, jo. No, radši budu tady jenom. Pořádně střílej do nich. Teď na ně vidíš. Já vím, že to je takový srabácký, ale jinak to prostě nejde. A oni jsou silní. Pojď mi, pojď mi, pojď mi, už pojď. Zvátej jeden. Pojď, pojď, pojď. To je druhej. A tady máme posledního. Nechoď moc dozadu. Mám tě zaměřenýho, takže jakmile se vrátíš, takhle rozstřílí. Že tady udělali takovouhle možnost, že můžete vyskočit, jinak nevím, jak bych to udělal teda. Normálníma pistolkama je, jakoby na zemi neustřílíte. Tak, já si jdu pro náboje, do všeho možného i nemožného. Neviděl jsem, viděl jsem tam ještě jednoho. Tam byl, zalezli naboje do úziku, ještě že tyhle pitomci nestříleli nějakýma zbraněma. Tak, se sbíráno. Teď chlapče, ty pros... Ne, ještě jsem si to uložil. Pitomci, mrtvoli, musí tady ležet, já nevidím pak okraj. Dobře, ten se určitě aktivuje hned po tom, co zapnu tamhle naproti. Ježiši! Jdu tam rovnou a jdu tam tudy. Pane bože, je tohle to normální?
Já si myslím, že ne. Jo, pozor, ono se to otevřelo nahoře. Pane, ustáváte? Tam je furt mříž. Já to tady nevyskočím, ale počkej, co mám dělat? Tudy se jít nedá. Bezva, padej, utíkej, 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 utíkej. Stejná taktika. Jsem si říkal, že se musí probudit. A je po tobě, pane. Dřív nebo později ještě dostanu. Radši bych, kdyby to bylo dřív. Kde se ukážeš? Tak pojď. A jsi můj. Pojď, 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 pojď. No, díky. Konečně, to bylo vošklivý tohle, ale ještě nás čeká něco, ale tady už snad ne. Tam byly dva ještě, že jo? To není dobrý, ale na to už bych měl mít uziky. 270, to by mohlo stačit. A já vyplitvám tady. Pojď, pojď, pojď. Zmetek jeden. Černohábitník. Uložíme to. Proč nestřílí furt? Tady už ať prosím nikdo není. Náboj do granátometu? To neznačí moc dobré věci. OK, to jsme přišli jednou branou. Pojď, pojď, pojď. Skákej, skákej, skákej. A ty padni už. Dobrý, akorát mi došly náboje. Ale super, jsme tu. A co je zas tohle? Jak já mám přeskočit na druhou stranu? Jo, vím, ale nevím, jestli to vyjde. Tak, to bude otočka se shiftem, totiž. Já mám na shiftu ten roll. Tak jo. Ale nechytne se. A nebo jsem to udělal špatně? Uděláme to jinak. Uložíme si to nahoře. Jo, říkal jsem na začátku, že tohle kolo má mít plus minus půl hodiny, viď? Tak u mě ne. Ne, ale ještě se otočí holka. Ne, to nejde. Není tady něco ještě? Hmm.
Vejš už nemůžu. A nechytne se. Dole jsem zmáčknul všechno. Ne, ona se nechytne. Já nevím, momentum. Dělám to dobře. Ale jsem moc vysoko. No, je to. To je on čo, takhle to má vypadat. Moment, kam až musím vylíst? Já mám furt nahoru ještě, co? Tak, to je na ty červený. Proč nebyly i označený už tam ty? Tady z těch červených skočit dozadu, co? Dobře, další sejvando. Jo, a zase se odrazit. Chápu. Teda otočit. Bezva. Je rychlejší se zabít a loadnout si to, než to. Takže držím se. Dobrý, jsme tu. Takže to udělá ještě jednou, je to. A teď už by to mohlo být hotový, ne? Prosím, kameru. Jo, tady se sklouznem. Počkej. Já vím, co mám musím udělat. Trošku do strany. Ne. Tak. Nechytíš mě. Ještě by do tebe mohly padat ty bodáčky pořádně. Vím, že střílí jenom jednou tou pistolí na něj, ale... Je to. Tak jo, co je toto? Tak, tady si šoupneme. Kostku. Posuneme ještě. Ne, posuní. Tím se zablokují ty kolečka lítací. Já si to... On má náboje. Do brokovnice. Kolik jich mám? 12. No hele, nebudu riskovat kvůli tomu život. Tady si to uložíme. A jedem. No a máme to konečně hotový. Čas 47 minut, já to mám za hodinu a čtvrt. Takže jo. Neobživneš hned teď, že ne? Počkej, ono bys možná mohl. Já si to tady sezbírám. No, tohle kolo bude ošklivý. Ale... To vy uvidíte až příště, protože ode mě je proto pro dnešek konec. Já vám díky za zhlédnutí, čus bus a čágo bágo u příštích videí.